Takže ahoj, já si tam u dalšího z videotutoriálu na mapě Slovak Village a dneska se podíváme na výrobnu hnojiva, pevného hnojiva. Tak jo, jdem na to. Jsi-li mladší 15 let, pořádně si toto přečti a uvědom o tom své rodiče. Děkuji. Tak, dneska tady máme fertilizer maker a náplň toho bude dneska strašně jednoduchá. Jo, jediný dvě věci, co to chce, nevím teda proč to chce jakoby na třikrát, ale to je jedno, chce to tak, jak to chce. Tady můžeme vidět tři rafičky, jo, když přejdu tady do týhle z toho rožku, kde se mi ukazuje vlastně to, co tam musí nasypat, tak to chce jednou hnůj, pak to chce jeden díl vody a pak zase díl hnoje. Nevím, proč je to takhle, ale každopádně se sype hnůj do obou z těch komor, jak sem, tak sem. A pak se sem nalije voda a už vyrábíme. Je to teda na 30 000 oboje, čili si jdem teďkom naházet nějaký hnůj tam. Tady už můžete odminule vidět, že hnůj se mi vytváří, jeho docela dost, tady mám připravené nějaký balíky. Jo, funguje to úplně bez problémů. Má to nějaký lehce zásobník, že tam můžete to naplnit na 105% třeba, nebo 106%. Takže tam je něco málo do zásoby, proto to ubývá, je tam vždycky 30 tisíc, jo. Takže jdeme na to. Já mám tady na to připravený nakladač. Ta lžíce má 10 tisíc, čili vždycky tam hodím po třech. Za toho uvezu, tak. Vždycky se tam hodí po třech lžících, ať to je do toho plná, do 30 tisíc. A je hotovo. Tak, tady to přesně takhle. Do toho triggeru začnu sypat, ono se to tam pomalu vsype. Jo, přesně tak. Pomaličky se to tam, můžu to klidně dát i rychleji, celá mi se otevře tabulka s kursplayem. Čili to budu sypat přes to klasické nahýbání. Tak jo, jedna tam je. Takže tam dosypem ještě druhou a třetí a pak to samý i do té druhé komory. A bude to. Tak, no, zatímco jsem koukal na ty vaše reakce na tyhle ty tutoriály, jak se vám to docela líbí, chválíte si hodně mapu, že se vám líbí. Já s tím souhlasím, ta mapa je fakt super. Tak, to tam vyklopím, můžete vidět, že to v té prosklené části to tam přibývá. Takže vidíte, jakoby, kolik tam toho je. Jediný problém, na co jsem zatím narazil, tak je ten, že když to takhle uložím a lognu se zpátky, prostě zapnu saveko, takže tam, že tam ta náplň není, jo, tady prostě akorát voda, jo, tam ta textura, co jde nahoru, tak je voda. Jak tady by měla být pravděpodobně sláma nebo co a tady tráva nebo naopak, ale to tam vidět není. To je jediný, co jsem zatím přišel, že se to tam nezobrazuje. Já předpokládám, že to bude i u těchto ostatních výroben úplně stejný. Jo, takže to je fakt jediný problémek. Ale nevadí. Ups, jo. Mlátím tady s tím mozem stoužící. Tak, to by měla být poslední, co se tam vejde. Myslím, že se tam nevysype ani celá dokonce. Jo, už sypu na zem. Takže počkej. Takhle. A to, teďka to zeberu. Zase zpátky. Tak, nevím, jestli by to třeba až ubyde, že by se to tam samo jako vcuclo. To nevím, ale je to možný dost. Nějak já jsem vám zapomněl v minulém díle říct, že ty balíky jsou podporovaný. V minulém tutoriálu tady právě na výrobu hnoje. Čili, zase omlouvám, ano, balíky to bereme. Když ho vemete a hodíte ho do toho triggeru, tak ho to zežere úplně v pohodě. Proto mám tady připravené tady balíky, tamhle a senový, nebo trávový. Tak, druhá část, to samý, že jo, má takhle vezmu, nasypu hnůj. Tak, se klasicky. Tohle video bude o hodně kratší než ty dvě předešlý, protože tady fakt není co dlouho ukazovat, jo. Takže to fakt počítejte, hodně kratoučky. Tak, pak si ještě samozřejmě musím dojet pro vodu.
Minule jste viděli, že jsem to vozil v takový malý cisterně, tu jsem prodal, protože tu vodu to žere docela dost na výrobu hnoje a koupil jsem si cisternu a tahač. Čili to teďka dělám tahačem. Tak. No, omlouvám se za tu tabulku, to je takový trošku... to mám, když hraju za kamerou, tak používám Cosplay, ale teďko mi to spíš na obtíž. Nevadí. Tak, poslední žice, ta tam nepadne ani celá. Takže to tam budu sypat pomaly. Tak, já se přepnu asi do vnitřního pohledu, ať vidím, kolik tam je. Tak, dosype se to doplna, ani nemusím, to je úplně jedno, kolik se tam toho dá. 28. 29, a teďka už pomaličku jenom. No, 800. 900, a to stačí, nebudu to plnit úplně, abych to zase nemusel sbírat ze země. Tak, to by bylo. To je všechno. Z tohohle, z téhle části. To můžu nechat, než se to vysype. A teďkom skočím do traktoru, pardon, do nákladňáku. Já teď mám připravenou tady. Mám cisternu s Tatrou. Nějakou vodu tam už mám, ale já to dojedu doplnit. Protože tam se vyjde 30 000. Ale nebo nevíte co, já tam prvně... Ale jo, dojedu to doplnit, když jsem tady. Tam se jde 30 000, čili 1,1 cisterna, ta má 30 000 kapacitu. Takže je to v pohodě. Tak. Jo, já jezdím tady k tomu potoku, co je přes tady vedle pod farmu hnedka, takže jezdím k němu. Je to nejjednodušší, nejbližší a tak dál. Mám tady připravený, to si povíme na konci, k tomu se ještě vrátím, jsem mám připravený. Tak, máme tady, takhle, a tady je prostě jako i vjezd do vody, kde pravděpodobně se to asi má nabírat, nevím, já to k tomu využívám, protože je to nejblíž a hlavně je to zadarmo voda, že jo, z potoku. Takže takhle si hezky zacouváte do vody. Tak, nemusíte asi až tak hluboko jako já. Ale R-ko a má se vám to naplní vodou. Přední kola ve vzduchu. Dobré. No. Chvilku to trvá to plnění, ale s tím se nedá nic dělat. Aspoň je to zadarmo, že jo. Tak. Jo, tak ono to má i více jak 30 tisíc, 32. Dobrá, paráda, to je dobře, aspoň nám tam něco málo zbyde. Tak, takhle si naplním vodu a hurá s tím na farmu. Tak. No, jsme tady. Teďkom jenom jednoduše jako předtím nacouváme do toho triggeru. Takhle. Jednoduše snad se trefím. Co? Ještě kousek? Jo, tak jsme v triggeru. I... Vykládáme, tady by zase měla stoupat hladina vody, ne někde? Asi. Tady už stoupá, můžete vidět. Jo, takže mají nalejete vodu. Tak, počkáme si. Bum, 30 tisíc, teď jste mohli vidět, že ubylo trošku a už se nám tady sype pevný hnojivo.
kuličky. Takže jo, takhle to přesně funguje. Já zase zkusím zrychlit čas, jak to půjde, jestli to bude rychlejší, jak hnout třeba. To nevím, ta výroba, jo, plk, plk, jo, takže tady se vám bude dělat hromada pevného hnojiva. Při tom, že toho hnojiva není potřeba tolik, tak to bude v pohodě, jen koukám, jak to tady rychle bude ubývat. Jo, docela v pohodě. Tady, když si rozkliknete tu tabulku, tak by tady mělo být... Tam je 470 litrů, jako výroba za, jo tady, 500 litrů za hodinu vám to udělá. Jo, což je docela dost, což se docela dá. 500 litrů za hodinu a hnůj má, ten bude mít víc, že jo, 2000 litrů za hodinu, no, takže ten hnůj ten jede víc. Jo, takže tak. Já se tady nebudu zbytečně posouvat čas, když to není potřeba zatím, hnojivo zatím je potřebu. Takže tak, to je asi všechno. K téhle ukázce tohohle monu prostě takhle jednoduše prostě nasypete hnůj do obou těch komor, nalijete vodu a už vyrábíte, jo, v tomhle tom fertilizer makeru. Hnůj já jsem teda používal tady z téhle výrobny hnoje, ale určitě tam můžete použít i klasický hnůj tamhle od krav, jo, takže to asi nebude úplně vůbec žádný problém. Takže toho se vůbec nemusíte bát, který hnůj tam chcete dát. Tak, to by bylo pro toto video všechno. Já vám ještě jenom řeknu, co bude příště. V příštím díle bych se koukl, protože na farmě už toho, si troufám říct, víc není. Tamhle osivo, hnojivo, hnůj. Jinak víc už fabrik tady myslím není. Kdyby bylo, tak určitě se to na to vrhnu v příštím díle. Míchačka na kravský krmivo tady není. Tu jsem nenašel. Takže... To nic. Jinak v příštím díle se teda pravděpodobně vrhneme tady k ohradě na prasata. V příštím tutoriálovém videu. Protože tady máme další dvě budovy. Tohle to shrnu naraz. Není to nic těžkýho nebo nic, co by nemělo být jako... Co by bylo na dlouho, takhle. Tady jsou dvě míchačky na šrot. Jo, grain mill. Jak říká míchačky na šrot, tam když si k tomu vlezete, dovnitř se dá obilí, či pšenice nebo ječmen a dolů se dá kukuřice, 8000, 12000 a ono vám to, jsem to udělal, ono vám to vytvoří šrot, jo, ten potom, teďka nevím jak se nabírá, jestli se sype přímo do toho, to nevím, to si zjistím, nasypete to tam, ono vám to udělá šrot a ten se pak nasype sem. No, to ale až na příští díl, takže příště míchačka na šrot, nebo šrotovačka, nebo jak se tomu říká, a Pigfoot Mixer, čili míchárna, míchačka prasečího krmiva. Jo, já jsem si schválně kvůli tomuhle udělal tady dvě pole kukuřice na zrno a tady pole řepy, abych měl čím to krmit ječmen, nebo obilí tam nějaký mám, čili to je v klidu. Tak jo, to je pro to na díl všechno a u příštího tutoriálového videa zatím čus.